Vítáme vás na Inovaci republiky. My pokračujeme teď nejenom v rozhovorech, ale také v takovém datovém speciálu. Jak se ve vědě říká evidence base, otevřená data se říká také v politice, často to slyšíme, ale kolikrát nevíme, co to znamená. Tak jsme se rozhodli velice spontánně založit takové datové miniatury, takový lab a věnovat se v podstatě zdrojům informací, datovým sadám, statistikám a aktuálním výzkumům. Kromě prvních videí, které tady najdete s panem profesorem Vojtěchem Tónem, tak se setkáváme tentokrát znovu s Tomášem Firstem. Ahoj Tomáši. Ahoj, já tě vidím zase. Taky tě rád vidím. My jsme udělali několik rozhovorů, které se týkají dat, ale tentokrát půjdeme do té podstaty. Já v podstatě nebudu to zdržovat, rovnou ti nechám slovo. Pokusíme se představit vlastně ten na tu mrtí. Jak to s tím je? Já jsem si stěžoval u rozhovoru, že nemůžu ukazovat obrázky, že jo? Tak se pojďme podívat hned na vlastně nejdůležitější zdroj, který se během datový zdroj, který se během toho covidu jako vyvinul. Jednak schválně ukazuju úvodní obrazovku, jmenuje se to Our World in Data, ourworldindata.org. Podívejte se, s kým vším to tady jako spolupracuje. Science, Nature, Harvard, Stanford, Berkeley, Cambridge, Oxford. Asi nemůžete jako mít prestižnější kamarády, než má Our World in Data. To samozřejmě není server, který by obsahoval jenom covidová data. Chcete-li covidová data, klikněte sem. A tady se vám objeví takováhle interaktivní obrazovka, kde tady si můžete naklikat, který země vás zajímají. Že jo? Tak já si tam často nechávám, o Japonsku nic nevím, tak ho vykliknu, že jo? Indie je daleko a Kanada taky, tak si tam necháme třeba Spojené království, Německo, Spojené státy a samozřejmě dáme tam Českou republiku. Že jo? Zaklikneme si Českou republiku. Už koukám, že nás přejmenovali. Jo, ano, jasně. A ještě si můžeme zakliknout třeba Slováky, že jo? Tak jsme kámoši. Tak si zaklikneme Slováky. Tohle všechno je online, to jsou v podstatě online, de facto real-time data? No, real-time data ne, to uvidíš tady, za chvilku uvidíme. Některé data jsou mladší, některé jsou starší, podle toho, jak která země reportuje. To jsou oficiální data, jo? Takže to, jako, tohle jsou data, které Česká republika zveřejňuje a oni si jenom jako přejímají tady. Ale každý z občanů si může naklikat tenhle server, naklikat si stát a projít se tím. Tady je to prostě nahoře. Aby bylo jo? Zcela jasno. Takže tady si můžete vybrat z roletky všech možných států, které tady jsou. Samozřejmě, když si zakliknete Turkmenistán, riskujete, že žádný data nebudou. Některé státy mají lepší data, některé mají horší data. Zde lze vybrat státy. No a teď důležitý je, že tady si můžete vybrat různé metriky, co vás zajímá. A můžou vás zajímat potvrzená covidová úmrtí, můžou vás zajímat počet potvrzených, to znamená PCR potvrzených případů, nebo v jednom grafu dohromady počet případů a úmrtí a tak dál, a tak dál, a tak dál. Spousta různých metrik, podívejte se, jsou jich tady desítky. Teď nás třeba, když se ptal na tu excess mortalitu, dobře, pojďme si zakliknout excess mortalitu. Excess mortalita je tady ve třech různých mutacích, jako buď to surový čísla, které jsou samozřejmě velmi obtížně srovnatelné mezi zeměma různých velikostí, takže proto je tady i excess mortalita v procentech. Pojďme si zakliknout excess mortalitu v procentech. Takže samozřejmě jako nula je normální stav. Ptal se, jak jsou starý ty data, že jo, ten graf je interaktivní, takže když si třeba kliknu tady na Německo, tak poslední datový bod je January 22. To znamená tři týdny, nebo kolik to je? Měsíc zpátky, přesně. Měsíc zpátky, jo. Některé země, třeba Spojené státy, nebudou tak dobrý, ty budou mít poslední December 25, jo. Takže podle toho, jak to kdo reportuje. Tak samozřejmě, že jo, když se podíváme třeba jenom na křivku, já to tady můžu to zakliknout? Nemůžu to zakliknout, teď nevím. Ne, nejde to. Tak tam nechám myš a ona mě sama, myš sama cestuje. No to je jedno. Tak mrkněte třeba na Českou republiku a tady samozřejmě, že jo, ještě si můžete rozsah dat v čase. Tady je to od January 26, 2020, to znamená jako před začátkem epidemie až do January 22, 2023. To je poslední datový bod. A můžete vzpomínat, jak probíhala epidemie v České republice. Já jsem to viděl tolikrát, ty data, že už si tady ty tři píky jako pamatuju, že jo, na jaře nic, potom na podzim, že jo, 2021, přišla první velká vlna, druhá vlna, třetí vlna na jaře. To byl podzim 2020, takhle. Tohle je ta jarní vlna 2021 a tohle je ta vlna, která potom, no ty data tam samozřejmě jsou, že tohle je ta vlna, která potom přicházela zase koncem roku 2021. Takže tady ty tři velké vlny covidových úmrtí samozřejmě vytvořily excess mortalitu. No a pak začne být zajímavý se dívat na země typu Německa, kde
jako vidíte přirozený vývoj, zase nějaká covidová vlna, po covidové vlně typicky excess mortalita zakmitne do mínusu, protože bohužel spousta lidí prostě umře trošku dřív, než by umřela normálně, takže potom se excess mortalita zase dostane do záporu. Potud nic jako příliš zajímavého. Co třeba vidíte na německých datech a co je teda extrémně zajímavé, že největší nadúmrtnost mělo Německo kdy? Ne během epidemie, ale teď, December 25, 2022, koncem roku 2022, po covidu, přesně tak, ani vidu, ani slechu v médiích, nikde. A ještě k tomu se jako podívej, že ty nadúmrtí začínají, tady je ještě jako vlna úmrtí covidových, že jo, zákmit do záporu, a teď najednou někdy tady kolem dubna 2022 začínají data o nadúmrtí v Německu růst a rostou, žádný zákmit do záporu, vždycky po každé vlně byl zákmit do záporu, rostou, až vyrostou na nejvyšší úroveň od začátku epidemie koncem roku 2022 a teď konečně začínají naštěstí klesat. Uvidíme, kam doklesají. U nás to není taková hrůza. U nás vidíte, že po těch obrovských vlnách nadúmrtí, teďka nadúmrtí oscilujou kolem nuly. Na Slovensku jsem se dlouho nedíval, vypadá to docela podobně. Slovensko je menší, čím menší země, tím víc budou rozkmitaný ty data. Ale například Spojené království vidíte opět stejný vzorek jako v Německu, někdy od jara 2021 začínají nad úmrtí šplhat a šplhají a stále šplhají a prosím, jsou na úrovni 20%, jo? Dneska jsme na úrovni 20%, to jsou tisíce mrtvých lidí navíc nad úroveň očekávání a nejvíc fascinující a tyhle data máte všichni před očima, každý si je může naklikat, každý se tam může podívat. Mě na tom nejvíc fascinuje to velké ticho mediální. Zatímco kolem těchto vln nad úmrtí žádné ticho nebylo, tak teď najednou od jara 2022, kdy začíná v západní Evropě excess mortalita šplhat k podivu hodně vysokým hodnotám, tak je velké ticho. Takže první jako naše datové okénko, tady máte datový zdroj, na který se může každý podívat. Ale já možná bych ještě k tomu měl dotaz v tom slova smyslu. Tohle neříká, jestli je to díky tomu, že ty lidi nebyli vakcinovaní, nebo naopak byli vakcinovaní, je to na následky. Tohle jsou sumární. To jsou všechno úmrtí. To jsou sumární data. Což cítím důležité, vlastně, aby to takhle zaznělo. Ví se ale jako původ, nebo ta věková hladina, průměrná vlastně věk nebo důvody úmrtí, teď se hovoří hodně o nárůstu sebevrážd a dalších věcí. Jasně. Co je příčina těch úmrtí? Ale tohle jsou kumulativní data, tohle jsou v podstatě sumární data a na jakýkoliv jako analýzy, na jakýkoliv testování nějakých hypotéz, čím by to mohlo být, prostě člověk potřebuje ty datové sady na mnohem detailnější úrovni. Jako tady ty data jdou taky stáhnout. Jednak si můžete teda downloadovat ten obrázek z toho a jednak ty datové zdroje jsou veškerý dispozici, můžete postahovat úplně všechno, můžete si stáhnout, jako, že jednak si můžete stáhnout ty obrázky v pořádném formátu, když je potřebujete někde ukazovat a jednak si můžete stáhnout CSVčko, znamená comma separated values, fakt jako strojově čitelný formát, full dataset, má to několik stovek megabajtů dnes a všechny tyhle data, ze kterých si můžete znovu udělat, tyhle grafy tam jsou. Ale pochopitelně na jakýkoliv analýzy typu breakdown podle věku, podle očkovacího statutu, podle pohlaví a tak dál, na tohle to není. Jo? Na to potřebujeme jako detailní data, buď to ze statistických úřadů, nebo z ÚZISu českého, nebo a tak dál, a tak dál. A ty někdy jsou k dispozici, někdy nejsou k dispozici, někdy jsou k dispozici, ale nejsou v tom breakdownu, který by byl potřeba. Někdy ano, některé statistické úřady to zveřejňují ochotněji a některé méně ochotně. Tomáš, možná ještě jeden dotaz k tomuhle a to je, když se na to podíváme v delším časovém úseku, třeba ještě před covidem, tam jsou vlastně data tady v těch reportech, aby jsme viděli, jak moc ta nadúmrtnost se týká těch posledních 3 let. To já tady neumím, protože teďka jsem přepnutý v tom covidovém data exploreru a ten začíná prostě začátkem roku 2020. Takže kdybych chtěl celkovou mortalitu v jednotlivých evropských zemích na větší časové škále, tak bych asi šel na Euromomo.
což je trošku jiná adresa. Euromomo je evropská databáze nad úmrtí, se kterou já neumím až tak, nebo vůbec jako celkově ale úmrtí. Důležitý. Už tohle je hodnota, že to ukážeš tak dobře. Budoucím statistikům, současným statistikům, budoucím matematikům. Tady je to zrovna, hele, od roku 2017 a tohle jde jistě i dál, jako do minulosti. A co vidíme? Jo, a co vidíme tady, jsou data za celou Evropu, teda aspoň za ty evropské země, které se účastní tady tohohle projektu. A zase je docela zajímavé se podívat, že tohle jsou chřipky sezónní, že jo, to je ještě 2018, tohle je 2019, tohle je první vlna covidu, tohle je druhá vlna covidu, tohle je třetí vlna covidu evropská, ale podívej se znovu. To je čtvrtá vlna covidu. No, není. Kdyby to byla čtvrtá vlna covidu, tak to máš červenýma písmenama každý den v české televizi přes celou obrazovku. To jsem chtěl říct, nejsme samozřejmě domluveni tady na otázkách, i tohle je improvizace, ale to je zajímavé. Podívejte se tady na ty termíny, to je zhruba někdy na podzim 2022. 22, 23. Jo, promiň, 22, 23, ne, přelom roku. Ano, přelom roku. No. Takže nevím, co bylo ve zprávách tady 100 000 lidí. Ve zprávách bylo velký ticho, to ti můžu říct úplně přesně. A podívej se, že ten pík těch nad úmrtí už je téměř stejně vysoký jako all times high tady v tomhle, jo. Takže Euromomo, databáze, další jako velmi důvěryhodný, skvělý zdroj. A to tam někde vlaječku, když potom začneš evropskou rolovat dolů, tak jo, vlaječek tady spousta, tak samozřejmě třeba jako co je velmi varující je tohle. Tohle jsou děcka, ty nemají umírat. A během covidu neumírali, jo, ale teď už umírali před Vánocema, jo. Tohle jsou mladí lidi, 15 až 40. Tohle brzo, nemají umírat. Brzo samostatné okénko tady k tomuhle ještě. No. Samostatné datové okénko. Tomáši, už je to dlouhý, necháme to. Tomáši, moc děkuji za tvoji práci a vůbec odvahu takhle promlouvat. S Tomášem tady najdete několik rozhovorů v rámci playlistu na Inovaci odvahu, republiky. To je na webu. Ale všechno na webu, pojďte, je to výzva pro odbornou veřejnost, laickou veřejnost, statistiky, studenty. Podívejte se na data, zkuste je interpretovat a hlavně pojďme vést svobodnou veřejnou diskuzi a samozřejmě tu vědeckou. Díky moc, ještě jednou. Díky vám, že jste s námi, budeme rádi za sdílení těchto videí, za finanční participaci, podporu. My jsme začali dneska velice spontánně točit toto datové okénko a věřím, že pár desítek podobných videí vznikne. Díky moc a brzo v dalších videích. Tady. Díky.